společně se svojí choreografií horolezci pod vedením Anny Švarcové. Jsou nějaký hory? Schovaný? A začneme s horolezeckým výcvikem už ráno? Sáhneme a hned zase pojedeme. Musí překonat každou překážku. Ajajajajaj, zdá se mi, že tento skalní výstupek je poněkud uvolněný a tím i značně nebezpečný. Asi svou jen počíhám, rozmázalo se dělano, padej kapu doprava, pod námi je výprava. Tentokrát to dobře dopadlo, zahrála si turistů hrozné divadlo. Jen mi pojde celé hrano, že ti pomoje. Příště ještě vezmu to věří, kde si do pautu, on tě prověří.